Co si za mě děláš, prdel? Pepla. Yeah, sorry. Pojď blíž je. Pojď blíž je. Nice. Ale. Zkusíte dole. Á, ona to viděla. Dobre, už jich nebudem tak podceňovat. Dva karty ma si stlačilo na to jste skočit. Kdybychom zkusili odkovat na mojí šest. Já jsem zase uklikal na místo, jak zase jsem použil flash. Ale nevadí, krásná. Jako to padlo to dobré, ale i tak. Má tu nesportelnost, kýte. To byli jsme skoro všechny. Nice. Pojďte nějak. Fuck retard, zlý gombik. Teď vás za... Víš, to bylo. Asi ne. Nebude posraná. Třeba ty jí musí nenávidět. Ano. Shutdown? Au. Teď se mi ještě poslouchám. A pověda? Ani trošku. Fuck. Ty vole! Profi jak svině. Ty vole, tohle vám vychází všechno. A nevím, jak se mi to darí, ale... Kindred taky neví, je ale je Borgara, ty kokos. A tak to je kráva, vole, tak chodí fakt tak dělit. A ono je skoro 35-7. Jak tam potichu šel zmrt, vole. Jsem si říkal, ještě kouze, ještě kouze. A ještě jednou bubu, ne? Ne, my jsme nezničili. Jo, aha, no tak to bylo krásné. Ano, až neuvěřitelné. A ty jsi to nenahrával určitě. Tady vidíš, ale nahrával. Aha!